1, start! V žádném případě nechci vyhrát víkendový pobyt. Rozumíš? Ty nevíš, že víkendový pobyt je pro 2 osoby, ale tou druhou osobou je Krejza. Tak do toho bych šel. Pověz nám něco o včerejším večeru. Tam hodil, no? Tě oplatím. Co? Hajzle. Paní Chromá, co říkáte na to, že možná budete vdovou? Je to v pořádku. Natoč si budoucího vítěze. Natoč si budoucího vítěze. Natoč si budoucího vítěze. A Ivana vůbec nevypadá veselé. Vypadá, že by... Ale prosím tě. Dala jsi si doma včera? Že tady máš, že tady máš, že tady máš, že tady máš.